Po šílené první hře já pořád s radostí můžu říct, že nemám tušení, jak tahle série dopadne. No minimálně víme, že Heretics jsou blíže, protože vyhráli první mapu a SK Gaming se trošku nepovedlo dát dostatečnou rychlost na té své kompozici a eventuálně Heretics je byl schopný mečnout i v trojtisícovým deficitu v tom teamfightu. Takže tohle je ta napověda, na které můžeme teďka nějak stavit. Jestli Heretics teda budou dále nějak lpět na těchto late game kompozicích, můžeme asi počítat s tím, že by měl být teďka favorit, protože SK Gaming ukázali něco, ale ukázali i chyby. Hele, určitě. Uvidíme, jestli SK spíš nesáhnou taky po něčem eventuálně pomalejším, jestli taky nebudou chtít mečovat ten scaling, nějaké no azure korky. Co myslíš? Zase potom dáváš možnost Heretics hrát ty jejich vysněný late game fighty, takže je nenahlodáš v rámci early game. Ale možná SK, no zase pokud SK počítali s tím, že dokážou dvakrát přesnowballit Heretics, aha, tak asi nic jiného úplně netrénovali. Záleží, jestli máš tu druhou možnost. Máš přece jenom týden, ta meta se pořád eventuálně mění. Takže se můžeme bavit i o tomhle. Jestli opravdu SK mají něco pomalejšího. Vypadá to znovu na Kalisto, takže Kassante Azir. No šup, už jste to jednou piknuli za pět vteřin. No, je to vlastně absolutní mirror toho, co jsme dostali v minulé hře, což teda nevypadá vůbec dobře pro SK Gaming. Ale sebereš toho Maokai. Můžeš vzít Maokai, ale reálně ti to nesedí do té tvé kompozice. Tohle je výrazně lepší. Tohle je výrazně lepší. Minimálně díky tomu matchupu, co máš takhle na topu, který má víc možností. A co do té jungle? Je tam Zen Zhao? Je tam ta Vi, které jsme se předtím bavili. Hvej, Forky. Jsou ti dva midaři. O, Varus pro Flakera. Heretics opravdu nebudou znovu nic moc riskovat. Mm-hmm. Jo, to je to klasika, že jo, tady... Ale je to lepší už od SK, už tam máš trochu víc těch pojistek. Záleží, uvidíme. Ještě bych nepředbíhal takhle. Máš Irrelevanta na keryčku, což mně se rozhodně líbí. Mm-hmm. To je pravda, to si taky myslím, že je poměrně rozumná věc. A proto už je to za mě takhle... lepší. Které to takhle došlo. Hraje dneska třeba Yoneho? I když. No Yone. Byl možná zajímavý, ale uvidíme, pro co teda ještě Heretics pak půjdou. Budou muset ukázat junglera, mě by asi nevadila úplně ta Vi. Nějaká proaktivita pro Youngquest, je tam pořád ten Zin, pro kterého bys mohl když taky. Jo, Zin Zhao je pořád fajn, ale myslím si, že do těch late game variant jsou tady lepší možnosti. Team Heretics tady počítají, nebo spíše předpokládají, že Maokai je turbo flex, tedy že v tuhle chvíli nejsou SK Gaming rozhodnutí, kam ho pošlou. Já si myslím, že SK Gaming, ale moc jasně chtějí poslat Maokai do jungle, teda za mě. Protože by to byla podle mě velká ztráta potenciálního tlaku na botu, kdyby se tam posílal Maokai místo nějakého agresivnějšího supporta. Je pravda, že s vlastním Nautilus banem. Vemeš Zinza pro nějakou tu další defensivu, máš Crash and Guard. Můžeš. Máš tu proaktivitu. Si myslím, že bude no-brainer jako Zin Zhao. Hodně bych se divil, kdyby si tady lovil cokoliv jinýho. Eventuálně nějaký Vegu, jako keryčko, ale jo, je to ten Zin. A teď teda SK. Možná ten Vi-ban ti trochu forsuje toho Maokaje do jungle. Niko, poté pro Niskyho. Nisky nepůjde znovu pro svýho Sylase, protože chybí Maokai, že? To bude z těch důvodů, proč si toho Sylase bral. Tentokrát Maokai máš anyways. Je to trošku robustnější, už tenhle moment, to SK Gaming, ta kompozice je právě mnohem solidnější a nerozpadá se po nějaké 25. minutě. Asi klidně ten Sylas, ten asi nebyl takovej... Ale Sylas to nebude. Sylas... Je tam Vay a Corki. To nebude ani omylem. Ale co to bude reálně? Bude to... Talia, tak to jsem nečekal. Další rozdělování těch fightů. Protože, že mohl zjít Corkiho, první mohl Talia. Zjít... Lisi. To je zajímavý. On hrál Yagao jednu Taliu letos a vypadal na ní teda úžasně. Je, on ji hrál teda víckrát. Mm-hmm.
Ale vypadalo to velmi dobře. A Mílio teda... Mílio Varus. To se mě hodně líbí, protože to odpovídá ty kořeny. Zase. RTX mířili do tohohle late gameu, nepotřebují toho Brauma. Naopak tu defenzivu a tu celá ještě solidní hypercarry potenciál pro Varus se nacházejí v Míliovi, takže takhle jsou spokojení. Tak on obecně asi takhle nebude moc být schopný udělat dostatek tlaku na botu s tou Kalistou, vzhledem k tomu, že Kaiser bude mít svůj defenzivní odkop. A tohle se mi líbí od obou týmu víc, než předtím, ale od obou zase. Jako v součtu, nebo jako, že se ti líbí i tým Heretiku víc než? Celkově v součtu. Myslím si, že SK mají do toho svého playstylu ještě trošku víc, že můžou dělat trochu víc to, co chtěli. V tom minulém zápase, myslím si, že Heretics mají i trochu lepší odpovědi. Že Heretics mají ještě lepší odpovědi než minule? Mhm. To je docela zajímavý. Protože Maokai nemůže zase tak jednoduše invadit. To je pravda. A řekl bych, že... Ale tak to není odpověď, že? To je trošku jiný playstyle, který tady máš. Ale je pravda, že ty odpovědi rozhodně některý máš dobrý. Ten Milio se mi hodně líbí. To je hodně solidní takhle last pick podle mě. Ale irrelevant na Nárovi. Jediný, co bych takhle měl možná strach, bude ten Irrelevant na topu, protože Nary je samozřejmě mega strong. Proti Kesantemu, když jsme takhle začali dostávat u nás i Point Masters, jo, kde se s tímhle matchupem setkáváme často, vypadá to velmi dobře. Na stranu právě Nara. No, dejte nám klidně vědět do chatu, který draft se vám líbí, určitě můžete hodit své bodíky na tým, kterému teď věříte trochu víc. Je to tak, můžete házet body 30 na 30, věří momentálně obou týmům, teď už 32 diváků. Věří týmu Heretics 34. Trochu se nám to tedy přehoupává na stranu evropských legend, veteránů. 5 vítězů LEC na jedné straně, na druhé je to pouze Nisky, který snad vyhrál split, jestli vůbec. Vyhrál Nisky split, lecká. Jo. Vyhrál. Minulý rok. Z Madlands, že jo? Přijeli na MSI vlastně, je no to jasně. Tak. Já jsem se bál, tyjo. Jak jsou teďka ty štíty kapitána Ameriky místo trofejí a je to takový ty mini splity, tak mně se to je pravda, hrozně blbě počítá. Je pravda, že ta hodnota toho splitu, když vlastně máš 4 za ten rok místo 2, tak... Možná takhle byla trošku snížena a ten přelet držet je o něco složitější. Ty totiž můžeš udělat dvojnásobek trofejí, ale z toho jedna je za mě jako hodnotnější a 3 jsou budget takový. Mm-hmm. A je to hrozně, nebo OK, chápu, že i vyhrát tu menší trofej v létě pořád úspěch, pak je tam ale, protože máš hned na toto sezónní finále, jo. A ty první dvě menší finále, tak hraješ o MSI, a vlastně reálně ta jediná valuable trofej, která o něčem vypovídá, je ta poslední. No je to těžký, že jo. Je to těžký, ono reálně, že jo, jsou tam trošku jiný zápasy, jiný formáty, ale vlastně nemusíš se prodrat tou základní částí a jenom záleží na té současné formě tvoji a tvých soupeřů. Samozřejmě ty spoty na Worlds a tak jsou důležitý a v tomhle ohledu asi je to ta nejprestižnější trofej, kterou můžeš takhle vyhrát, tam to asi úplně nebude kontest, ale reálně je to zajímavé, když to máme víc rozkouskovaný, když máme takhle víc těch minisplitů. Mimochodem 5 týmů může jet z jednoho regionu na světový šampionát, pokud by jeden z týmů vyhrál MSI a pak se neumístil v té top 4 a měl by dostatek bodů, tak to myslím si, že dokonce vychází na 5 týmů. Když vyhraješ MSI a dostaneš se do playoffs ve své lize, tak bys měl... Je to nějaká novinka, Insta nebo? Spot. Jo, že když vyhraješ MSI, tak... Okay. Ale nesmí skončit pod playoffs. O tom jsem ještě neslyšel, to je zajímavé. Já si myslím, že je to... No a co se stane s tím spotem, kdo o něj přijde, ale potom na druhou stranu? Jo, tak to nevím. Ale to jsem tak jako zaslech, myslím si, že by to mělo být potvrzený, ale Máru tady dneska nemáme. Ale vím, že mi něco podobného říkal. Mára to říká. Doufám, že jsem nelíknul něco, co ještě ani není líknutýho. Ale snad ne. Já jsem o tom neslyšel, ale to teda hodně zajímavý. Mě by to tak fungovalo. Já si myslím, že to říkali právě, když se oznamovalo MSI v Číně letos. Pořád nepravděpodobný, ale nebudu se radši
šourat v tom, jak ten systém funguje, vzhledem k tomu, že tam máš buď 5 nebo 4. Jo, tak ten region se vyhraje MSI, má o jeden spot navíc. Teď nám to přišlo od Dark Vitala. To je úplně něco jiného. To je teda ještě drsnější. Ale ty no. se fakt můžeš podle mě nějak kloknout. Tak to je klasika, ale to je stejná klasika, jako je ve fotbale, když ty dostáváš spoty za poháry, že jo, ligový poháry. Tak pokud se kvalifikuješ potom do té soutěže z normální ligy nebo kvalifikuješ se do lepší ligy, tak ten spot potom posíláš jakoby dál, posíláš ho pod sebe, takže to je velká klasika. Berg zraje Hail of Blades, takže zase trošku důrazu na tu lane phase, úplně si nelajzneš zase Conqueror, aby ty matchupy byly těžší. Možná i, nebo já to tady nechci házet čistě na tu runovou selekci, ale mohlo to být i třeba tím, že opravdu ta lane phase pro tebe byla těžší. Isma je spatřen, ale pouze jeho Varda bude, nebude zničena. Mundra a Janko se sice na Vardu vrhli, ale nebyli schopni usmrtit. Informace dobrá pro SK Gaming. Uvidíme, jak bude fungovat jejich tracking, Jankose. Ten byl na jedničku. Je to těžší s Maokajem do Zinza, než se Zinzaem do Maokaj. Je pravda, že ten tlak, který takhle potenciálně může Isma poskytovat svýmu týmu, může chybět. To je pravda. Uvidíme, ale teda, zase můžeš z toho jestli topu. Najde něco speciálního. Irlevant má snad ještě lepší matchup než předtím, nebo rychlejší. Mm-hmm. Zek do Kesanteho je hodně je to, dobrý. Je to lepší asi matchup v tom, že reálně dokážeš potom individuálně i něco získat. Mm-hmm. Navíc, kromě toho, že třeba budeš a pár minionů, dokážeš taky získávat právě pláty, získat nějaký damage z těch věží. Mimochodem, věříš po té první hře s těmihle drafty, že by to SK měli zvládnout, že tomu přidají tu šťávu, co tam chyběla, nebo že Heretics znovu vyskillují? Věřím spíš Heretics, upřímně. Po tom, co jsme viděli v minulé hře, myslím si, že to je rozumnější. Ale nebyl bych překvapený, ani kdyby se stala ta druhá varianta. Ok, jo, to je fair. Pořád jsou to dva týmy, které rozhodně nezahráli clean tu první hru. Stát se může cokoliv dnesky. Takhle jenom povytáhne. Vyprovokuje blue buff, ale nic z toho. Perks nejme s tím na midu. Jankos sice nebyl vidět, ale nějaká alespoň takhle jeho část puffingu byla odhalená. Malej knock-up dokonce s Ignitem proti tomu léčení. Tohle teda ale nebyl úplně trade, pro byl mega špatný chtěl jít. No dostal nakopáno na zeď. Sám použil Ignite na nějaký ten damage a Flakett byl úplně v podě, za kick sám nemohl dostat. Máš sušenku navíc. Jediný, kdo hitoval Bell Flakett. Máš Milea. Velmi v podě, zatím botlinka týmu Heretics. To je právě to, co jsem taky trošku naznačoval, že si myslím, že Rakan nebude mít úplně možnost hrát tak agresivně, jak by chtěl. A kvůli tomu Flakett a Kaiser budou absolutně v podě na lince. To tak taky vypadá. Je tam poťák, nebo spíš sušenka pro Flakeda, dva poťáky pro Kaisera, ten je úplně v pohodě. Na druhé straně Exakick a Dos se snaží hrát agresivně. Jo, získali z toho nějaký CS lead. Připravili tu situaci teoreticky teďka pro Izmu, což to by mohlo být platno. Zajímavý. Tam není úplně setupnutá Viz, až v tuhle chvíli bude Izma ale spatřen. Izma chce první toho kraba, a to znamená, že ho tým Heretics uvidí. Ale Janko se teda může pokryt. Dobrý seismic shuffle od dneskyho. Perks má ale trochu více many. Krab padá. Ten ten announcement se objevuje jenom ve spektátoru, že jo? Tohle bys neměl mít v solo. Já jsem ho tam teda neměl, takže je to tak. Doufám, že je to tak. Tohle tedy netuší tví oponenti. Perks by si měl dávat pozor. Možná pobejtit. Ale známe, jak Maokai Airlines fungují. Pobejtil. Má se vytáh. A půjde si pro double kraba, ale Jankos už byl v bázi. Doran's Blade pro junglera týmu Heretics, proto aby v té early game mohl být otravnější. A na tempo teď Jankos bude rychlejší. Nebudeš mít ty kraby. Je to zajímavý, že jsi má dostal oba kraby. Ale můžeš jít pro Voidgraf, protože už byl nakoupený a můžeš začít kontestit objektiv nebo být silnější na genky v rámci tempa. Jo, je to zajímavý takhle rozhodnutí pro Jankose, nesnažil se vytahovat do řeky, chce být pasivní a jenom hrát defenzivně pro svůj tým. Právě proto možná ti krabové úplně nebudou tak zajímavý. Okay. Perks. Zatím nedělá úplně nejlepší práci, ale teďka nejspíš umře. To by měl být kill. Solo kill. Perks by flashnul, to je pravda. Kdyby tam nebyl dost a dost si došel pro asistenci aspoň tím méčkem, ale zase špatnou laning fázi má Perks.
opravdu, co se stalo tomuhle gigantovi. No, nevypadá to dobře. Jako Perks potom bude v pohodě, jo? Perks je Perks, Perks hraje Alziera, ale tohle není ta lightning fáze, kterou první smrt v sérii neviděl ve finále MSI. Právě. Minulé byl schopný aspoň neumřít. Tam to ale samozřejmě trošku i nisky třeba nezvládl tou svojí kombinací s Flash ultimátkou kradenou. Enko získá ty Voidgrabs, to je fajn, to je fajn. Minimálně jednoho má, dva, bude mít ale za malou chvíli. Ale budeš mít nejspíš trej. Dost byl vidět, Isma teďka je na spodku, takže tohle bude. Isma ještě nenakoupil mimochodem. Právě, a Isma hodně greedy na mapě. Měl by to stáhnout eventuálně, aby měl sílu. Ne, že by úplně tým Heretics chtěli hrát toho draka. Myslím si, že úplně v pohodě ho můžou pustit. Tohle nemůžeš reálně divovat, když nemáš. Isma na prvním nákupu, nějaká informace padá, nicky ten se ale připojoval. A viděl jsi projít Ismu. Viděl jsi ho projít, takže víš, co se děje. Nebo spíš víš, co se neděje. Heretics v pohodě. Jo, Heretics nejsou... teďka vidí i Niskill, takže absolutní čo. Pořád je to litr. Co ten drak? Drobný okay. Výhody a drak nejspíš padne díky té kontrole, kterou máš. Ale Heretics nemají důvodně a kontestit, ale zase jo. Je to úplně to samé, co v té minulé hře, co se týče té nutnosti Heretics hrát agresivně. A to teda, že agresivně hrát nemusí. Zerba je úplně v pohodě. On má ty defenzivní možnosti, má v nejhorším heal, má v nejhorším flash. A spočně s Flakedem takhle přežijou jenom takhle. To první naskočení exakika, ta botlinka by měla být celkem takhle stabilizovaná na zhruba té jedné vlně, kterou budeš ztrácet, ale nic úplně velkýho. Hlavně nestrácíš ani ten invade, že jo, prvotní, který byl třeba problém v té první hře, který Flaketa dostal do nepříjemné pozice, takhle s tou linkou můžeš pracovat trochu lépe. Určitě. Aspoň si to nezavařil, že jo, jestli to myslíme takhle z pozice SK Gaming, Janko stejně u midu, ale asi vyčistí vizi, aby takhle omezil. Niskyho navíc se tady v tuhle chvíli nezmůže. A pomalejší začátek, ale pomalejší začátek Heretics zvyhovuje, to jsme se už přesvědčili, to už víme. Budu v tom takhle chtít pokračovat, Flaket a Kaiser dostávají výborný reset, tohle je dobrý timing, z toho nebudu ztrácet téměř nic, možná vůbec nic na topu Wunder. No, není tak behind. Jo, bude to těch 10 CS třeba, možná ani to ne. I Perks zvládá trochu líp farmit, samozřejmě odevzal ten jeden kill, ale díky tomu Hill of Blades tak je konkurence schopnější a nepropadá se o tolik. Vlastně pokud to Perks bude držet na těch 250, povede na miniony, tak kill nekill. Asi vyskalovat zvládneš a dobře, jestli lane face je tvůj jediný problém, tak... Ta je Flake teda mohl spálit plat, myslím. Nikdo to nepálí. Nikdo to nedělá, což... Reálně... Nikdo, jako je to možná... Je to možná hyperbola. Možná jsme pár spálených plátů měli jako na schvál. Ale je to tak hrozně nečastý. Spíš vidím tu věž bránit, než pálit plát. Tak to třeba jako v neporovnatelným poměru, právě, že? Takže jo. To tady není o čem. Dost leda, jen takhle na midu. Kaiser a Flaket pokrývají. Perkce, to je fajn. To samozřejmě nebylo nic agresivního, no takhle defenzivně. Bude to pomalejší hra. Bude, ale SK Gaming musí být ti, co ten play budou dělat. Isma už má level 6. Čeká se i na Neskyho a najednou máš Weaver's Wall a máš Nature's Grasp. To je ta kombinace. Nature's Wall, ta, teda Nature's Wall. Weaver's Wall tam už je nějakou chvíli. To je ta kombinace. Nature's Wall je ta hrozivá kombinace. Isma ale bude dřív level 7, než se do něčeho pustí, takže to bude takhle úplně to nejagresivnější využívání té ultimátky. Navíc slyším, jaká vize teďka Ismu spatřila, takže dále informace bude na straně týmu Heretics. Teďka minimálně Isma je vidět na spodní řece a Heretics jediný, co ví, tak že musí pustit všechno v džungli, co budou SK Gaming chtít. Dobrý pohození, to je za půlet. Sympatický damage od Niskyho. Takhle na ten úvod Flaket je v problémech, budeš muset jít do flashe. Velmi špatně Flaket, co tu dělal Kaiser, navíc odchycený, tohle další chyba a Jankos. Se nemůže připojit, ještě k tomu irrelevant, řeže Wundra na top lane. OK, to je v pohodě. Hromada situací a teda invade prochází. To jsme párkrát věděli. No, tohle ale budou prachy, alespoň co se týče nějakých plátů, co se týče nějakých CSek, co se týče té jungle, Wunder si musí dávat pozor, nemá teleport, takže bude ztrácen, no vyčistil vlnu a půjde behind tohle ten plát, který nebyl spálený. A SK Gaming dělají dost solidní play teďka.
Tisícovka tedy pro ně. Janko spojede minimálně pro 4 Void Grabs. Hodně bych se divil, kdyby to nebylo rovnou 6. A je tam i Sweep s tím, že pokud tohle Irrelevant nepřečte, SK zůstávají na botlane, tak můžeš zkusit sebrat 1-2 pláty, třeba v té horní straně mapy. A zase dostat na Varuse nějaké peníze. Mhm. Just grabu, bude to tady Janko Sperk, to je drsný. Šavnul vlnu. Protože ta agrese pořád přichází ze strany SK Gaming, mají prvního draka, to je pravda, ale graby, ti jsou jasně na straně Heretics, 6-0. Jako ano, asi z toho nebudeš brát pláty. Asi z toho nebudeš brát pláty, ale může to být klidně klíčový v té chvíli, kdy se že snažíš otevřít ty věže naspátek, jo, jo. Trošku zaostáváš s touto goldy, který potřebuješ takhle. A za mě tohle třískat. Je furt mnohem příjemnější pozice pro Heretics než v té předchozí hře. Mm-hmm. Jako je to jenom litr, ale je to zase rozložený 400 pádů na top lane v Narcus Ante matchupu. S tímhle asi počítáš 180 na midu, Perk zvede o 15 CS. Mm. A odevzal jenom solo kill, bez toho by byl ve vedení. Jankles je na tom v pohodě, na botlane 400 mezi marksmeny, to asi vem čert, to je jeden plát. Ale další, který se nespálí, ale OK. Tam bude čekat. To tam bude čekat na další pohyb SK Gaming, ten ale nejdřív nejspíš by měl přijít na draka. Vzhledem k tomu, že to bude zase nějaký setup na early soulu a Heretics. No, Heretics jsou pozdě na mapě, to je ten problém. Contestit by možná mohli, možná budou hledat nějaký hit nebo něco takového. Kaiser nemá flash. Má ultimátku. On má ulti. To by mělo být v pohodě, jako stoč takhle vyblokuje. Obrat se to může. Ten damage by tam eventuálně byl. O, dobrý pouzení, dobrý ringage. Ty knockupy tady lítají. Tomhle choke pointu se daří i SK Gaming, ale Perks z druhé strany sebere double kill. Wunder je na party, hrozná moštovačka. Wunder se musí stáhnout. Hromadu flashů, Irrelevant bude mít Megu. Irrelevant je teď tím klíčovým hráčem. Pohodí ještě no, Perkse Perks. A Irrelevant je tady klíč. Klíčovým hráčem, který si odnese double kill a celou situaci nahne pro SK Gaming. 3-2, hodně těsná záležitost. The Heretics to měli skoro pohlídaný, ale potom. Tam přišel ten engage z druhé vlny, pojďme si to pustit ještě jednou. Velmi dobře, hned ze začátku, takhle Jankos ten damage byl fajn, ale potom to ten našel. Nisky, seismic shavem, dost do toho naskočil, to obrátilo tu situaci, jednak by nebylo o čem. Tady by to bylo jednoznačně pro tým Heretics. Bohužel pro Heretics tam přišli o ty životy a nemohli hrát tu situaci, i přesto to Wunder šel hrát. Jak říkáš, bylo to navíc, Perks tam zapomněl, Irrelevant si pro něj flashl a Irrelevant. Je mnohem více relevantní než v té hře minule. Určitě. Double kill a 1200 goldů pro něj ve výhodě. Mm-hmm. Tuhle chvíle možná trochu víc. Nejsem si úplně jistý. 1400, OK. Jo. A další fakt. Plátky. To je ta největší výhoda zase, no. 2500 celkově. Mm-hmm. Tím, že i Heretics tohle něco málo pobrali. Zatím málo než více, ale na shores, na midlane. Standard Sky. To Janko se v džungli a ty odpovědi eventuálně mít asi budeš. Perks bude v problémech, tam už se na něho péče další gang. Tady teda možná Wunder mohl skákat na druhou stranu, nebo snažit se pozicovat zase na druhou stranu. OK, Perks je venku, zajímavá Perks interakce. Mohl zkusit tady s ultimátkou, že jo, hrát Ismu teda. Tady pro Ismu to opravdu nedopadlo úplně dobře. Tohle byl hodně nešťastný taxík, který si tady Isma nabral. Každopádně je uspálený flash bonus takhle pro Heretics. V tuhle chvíli samozřejmě se jim každá takováhle výhoda hodí. Držíme to na těch 2,5 a 2 draci. Heretics mají více objektivů než v předchozím zápase. Engulf lead je taky trochu menší. Ale je to na tom nárovi, proto zase mně se líbil ten nár pro změnu oproti Zekovi, že Irrelevant může prechrovat sidelinky a pořád to máš aspoň v tomhle nějakou tu sílu. Je to mnohem lepší v tomhle ohledu. Perks bude jenom přerušen. Jo, dokonce se přeruší sám, chce tu zůstat. Tak teď už může být divenut. Irrelevant bude mít Megu za malou chvíli, ten rage bar se plní. Perks tuší, Perks ví. No, teďka bude spatřený i takhle popejchnutím, takže... First goldy ještě pro toho nára. Mm-hmm. To bude dvojka. A teď co Heretics získají? To je ta otázka, protože SK Gaming jsme viděli, získali botlane, můžou získat top lane.
A Heretic na to nemají úplně odpověď. Dost půjde přes zeď, nebo popne ultimátku. Relevant je teda hrozně silný, Perk se úplně nebaví. To více divím, že to Perk chce hrát. To já taky. Možná ale máš to... botlane trochu blíž, ale pouštíš Heralda, pouštíš tlak stop lane. Je to mega blbý. To jsou klidně tři věže. Mega špatná takhle reakce, nebo spíš rotace, která se nevyplácí týmu Heretics. A budeš hodně ztrácet, Relevant je naskočený. To si hodně věří. Hodně moc damage, zoufale. Heretics na spodní straně mapy se snaží najít za každou cenu. Alespoň něco, to se nedaří. Ten damage na věži přijde na je minimální. Z tohohle můžeš hrozně utíct jako SK Gaming. SK Gaming jdou minimálně sebrat jedničku na topu, teď a tady. A máš pořád Heralda, kterým otevřeš mid, klidně bys mohl, asi ne, asi ty dvojkou pokračovat nebudeš. Tam už je pohyb. Jo. Flakeda. No. A jsme na čtyřce. To už je největší gold lead téhle série v rámci toho přechodu do mid game. Jo. Když nepočítáme samozřejmě ten závěr, kdy už Heretics pushovali. Přesně tak. Ten konec, tak je to jednoznačná záležitost, zhruba litr na midu, zhruba nebotu a dvojka, ta je u Relevanta. Takže máš to hodně slušný a rozehraný a je to ten rozdíl čistě v tom piku na topu, kdy nehraješ Zeka, nehraješ tanka, nehraješ šampiona, který musí nutně hledat ty fantastické engage. A musíš hrát tenhle teamfight hlavně, jakožto Team Heretics. Wonder ještě bez itemu, já si myslím, že tohle úplně Heretics hrát nemůžou. No, dnesky jde ale hodně hluboko. Queen of Corruption, ale Nisky ho netrefuje. Ten obětuje svůj flash a Heretic se dostanou na řeku. Jo, Relevant má skoro nastakováno, chvilku do flashe. Jo. Tohle Heretic musí pohlídat. Herald na mid. Relevant velmi dobře zatím balancuje bez té Megy. To by chtěl Perk popnout. Perk se pustí na svého soupeře. Relevant má tu Megu, ale s kým můžou klidně jednu, dvě věže. Celé té situace. Velmi dobře, SK Gaming využívají toho draka jako rozrušení pro Heretics a Heretics... What? I don't know. What? Kam to jel Nisky? Nevím. Nisky naboural do svodidel. Druhá věž je absolutně v pohodě. A Perk sportí a na Perk to. Za to kašle. Puštěnej třetí drak. Jo. 4000 pro SK Gaming a drak k tomu. To je soul pointa. No infernal. Perks ani nepůjde bojovat o tu věž. On What? Backuje rovnou. Mohl aspoň zapušovat. Dobře, tak zapušuje. A už tam míří Nisky, to znamená, že z toho nebude žádná výhoda. Heretics... No, jsou mírně ztracení. Zase se to zčapnulo na trojku. Ale Nisky zapušuje vlnu. Mělo by se to vyrovnat. A Infernal Soul Point! Pro SK Gaming. Velmi dobře rozehráno, jsme zase na 4000. Litr i na botu v tuhle chvíli. Heretics trochu dál od dvou itemů. No a Heretics budou teda čekat na ten jeden dobrý teamfight, jak jsme od nich viděli. Otázka je, jestli vůbec přijde. A nebo kdy. Jo. To je ten teamfight, no. To je to, na co Heretics čekají. Chtějí tam být v té dobré pozici s nachystanými itemy, ale aby nespadli příliš behind. To je to nebezpečí, kterým tady hrozí 4,5 je zatraceně hodně a nemůžeš si dovolit žádnou chybu. Tady je to trošku rogue gameplay v tom ohledu, že to vypadá jako scaling till you lose. Ale strany už jsme Heretics to jednou viděli a zatím se to úplně nezroutilo. Ale minulou hru to bylo trošku něco jiného. Tam, 5000, tam nebyl třetí drak pro SK Gaming. Tam nebylo ani tolik peněz. Takže je to úplně v tomhle rozpoložení ještě o krok napřed pro SK Gaming. A hodně nakloněný, tak bych to řekl. Ty item spiky taky budou mnohem lepší pro SK Gaming potenciálně, že ty můžeš mít rozdíl 3 kompletních itemů. Na topu tam garantovaně, ale i na mid a marksman pozici, vzhledem k tomu, že tam je ten litr. A čekáme. Zase na to, až se Heretics trošku urvou. Ty invady ti ale fakt šly jako SK. Ty byli velmi dobří v tom, co chtějí v zápase dělat. No, Perk se trošku povytáhne. Ono, ty bounties z prvních věží jsi schopný získat docela rychle díky těm grabům, pokud se k ním dostaneš. Musíš ale se tam nějak dostat. Musíš zatím. Musíš se tam dostat. Zatím Heretics nemají ani jednu věž a to mají 6 grabů. Je to ale
o tom jednom fightu. A ten jeden fight, když získáš, tak může být vlastně děsivější. Jo, dokonce Baron na mapě v tuhle chvíli už k dispozici. Spíš pro Ski Gaming než pro tým Heretics. Dva itemy pro Niskyho. Dva itemy pro Irrelevanta, ten je mega silný. Dva itemy i pro Exakika Terminus. Perk jako bude druhý. Blízko druhému itemu za chvíli. Jo, je tam ten litr, takže předpokládám, že tým Heretics bude schopný dokončit ty power spiky. A Nisky už tady na těch dvou itemech chvilku sedí, víš, takže ono Perk u sebe něco málo mít bude. A i teoreticky Wunder by mohl dostat svůj druhý item, záleží, co tam půjde, ale ty předměty jsou mnohem levnější než u Irrelevanta. My jsme to viděli včera, že jo, v Masters, kdy Nár vedl snad o čtyřku a vypadalo to nějak takhle. Bylo to zhruba 2-2-3-3, že jo, tam. Jo. A ty itemy byly vlastně srovnatelné na ty dokončené. Ale dva levely, to úplně není srovnatelné. Nebo level a půl, lépe řečeno, Perks by měl být schopný odsurfovat pod... Když by se tak rozhodl, ale zatím surfuje dost a Perks se tak nerozhodl. Ještě flashuje a napálí to do zdi. Tohle Perksovi nevyšlo a velká chyba. Znovu od Perkse. Teď je to velmi těžko hratelné pro tým Heretics. První, kdo bude portit, tak je Ksante. Vždycky vypadá, že je úplně v klidu. Má svůj archandělku, díky které zvládne přežít. Heretics ještě jeden kill by chtěli flaket, ale padá SK s fantastickým teamfightem. Berou double a můžou pro Barona. Tohle jo. Heretics teda úplně nevím, myslel. Tak jsme se dočkali toho teamfightu, ale teda úplně jiným stylu, než jsem si myslel, že ten teamfight přijde. Perek se nechá odchytit, udělá dvě chyby za jeden odchyt a potom toho Heretics chtějí stále hrát. 4-1 plus Baron. Ten Godlit půjde na 8000. Honzo, co je tohle za hru? Ptáš se mě po druhé v řadě. No, v druhém zápase. Ale teďka je to trošku jako ale je to jiná ještě, hra. Je to zase úplně o něčem jiným. Já ti nevím. Perkstra dělá hrozně mozky. A je vidět, že tohle není úplně. Nalijme si čistého vína, jo? Tahle hra půjde do tří. No, tahle hra je over bez toho, než by se Heretics pořádně nalogovali na server. Je to tak? Leda, že by Ski Gaming našel ještě nějaký velký choke. To by mělo být přes 10 litrů s tím Baronem. Po Baronovi, jo. Po Baronovi teďka s Baronem je to nějakých 8, že jo? 8,5, to je hodně. 9 třeba po téhle věži a potom ti stačí otevřít ty dvojky. A aby to nebylo málo, Honzo, jo? Za 10 vteřin tam je Soula. Pro SK Gaming. Varuj se na jednom itemu, to nemůžeš nic hrát. Perk se sice na dvou, ale nesmíš na jednou ze situace, která byla možná playable, do situace, která je... Těžce unplayable. Těžce doomed. Heretics budou muset sledovat do konce. Svoje struktury podat. Vezmou draka, OK, alespoň takhle zabraníte Soule, no, ale... ale když Irrelevant stopne recoly, tak je ta hra over. To je pravda. To by samozřejmě bylo true, SK Gaming místo toho jenom vezmou hromadu peněz. A nebo Irrelevant stopne ne recoly, ale svoji perfektní bilanci, ne. Nakonec má flash a zvládne. Je to flash z Irrelevanta, což je irrelevantní, bohužel. Tenhle moment pro tým Heretics mnohem důležitější je, že už se dostáváme zhruba k těm 10 tisícům. Tohle není těsná záležitost. Tři hráči utíkají o celý item. Support jungle jenom sice o něco, ale o nich tahle hra není. Tohle by mělo stačit. Vítězná pozice, Honzo. Jo. Vítězná pozice pro SK Gaming. Tahle hra, ta se Hereticum hodně zvrtla. A přitom... jestli to můžeš uklikat ještě vůbec ty fighty, jako máš Ksanteho, máš Zina, máš Azera na dvou, máš Varusa na dvou s Mílejem, ale za mě jako skoro 10 litrů. A podívej se na ty levely, to jsou dva levely na mid lane, level a půl mezi marksmeny. Jo. Že vlastně jako když připočteš ty... Musíš najít něco perfektního, jestli mluvíme o teamfightech, tak opravdu... Jako damage asi mít budeš, pokud najdeš třeba Exakika nebo Niskyho. Záleží jako co najít, no úplně. Ale je právě to těžký. To je právě ono. Perks nemá flash, nemá ani ultimátku, takže tohle úplně reálně nehrozí. SK Gaming dokonce jim to jako přerušuje. Dobře, tak najdeš Dose, ale je tam Dose tam seknul. Ale je vytažený. SK Gaming získali nějaký peníze. Gold lead mají obrovský, 9,5. Nemusí vůbec dál tlačit. Můžou jenom čekat a eventuálně si dojít pro tu solu, že to je jenom 3,5 minuty. Zároveň tam bude Baron za podobný čas a měl bys to být schopný vzít. Ale OK, Nisky to chce hrát ještě agresivně, ta tier 2 nakonec teda nejspíš padne. Jankos k tomu jako bonus, že by ne, jenom pár ultimátek.
Relevant je z boku, ale nedostane se do té příležitosti. Jeden inhibitor tedy. Máš získaný, můžeš zkusit s touhle vlnou, ale tu nakonec Heretic ubrání. Něco poberou z té horní vlny, ale no, jsme přes 10 000. Není tam ještě ta Infernal Soul za 2,5 minuty, ale Baron Nashor plus Infernal Soula. To jsou ty objektivy, které se budou spawnovat. A Heretics někde budou muset za 2,5 minuty vykřesat třetí itemy. Což úplně nejde. Mm-hmm. Ideálně aspoň druhý na Wundra teda. To by byl ten začátek, vzhledem k tomu, že tam hraješ ten Bamis. Že tam stakuješ hromadu emárek takhle. Ten druhej tam máš, ale trvá. Třeba třetí na Azera, třetí na Varuse. Třetí na Varuse je teďka za mě asi reálnější než třetí na Azera. Jo, jenže aby to nepřistali čtvrtý, že ho, z druhé strany. To je zase něco, co musíš takhle vzít v potaz. Mě mezi dvouma a třema je větší rozdíl než mezi třema a čtyřma. Že jakoby, když máš tři a nemi čtyři, tak je samozřejmě stokrát silnější, ale aspoň můžeš eventuálně, když ten teamfight poklikáš, něco zabít. Na dvou a střech bych měl velký obavy. To jako hodně záleží, co si budem, ale... Jej tak, no. Ne, ta hra je jako hotová, ta tady není úplně o čem, to je desítka a... Teď už úplně natvrdo, dokonce přes, a SK Gaming tam čekají, tohle bude... Vyčkávačka na to, kdy se SK Gaming spawne Baron, kdy si jim spawne ten drak. Líbilo by se mi, kdyby si poli dali oba dva objektivy. Myslím si, že tady je to víc než doable. Takhle opatrně dnesky jenom loví. Ta vize není úplně dobrá ze strany týmu Heretics, takže to SK Gaming takhle zkoušet můžou. Jankos hodně agresivně, za tohle můžeš dostat punish. Dobrý kořeny, vyměněný, ale za Kaiser ultimátu. Kaiser dostal za půlec, Jankos pohozen taktéž za polovinu životu dnesky na té tálie. Vypadá hrozně dobře. Relevant už pehre další vlnu, 45 vteřin do Barona. A vzad jenom na to, aby si takhle... Wundry chtěl zničit, podle mě. Ale úplně se mu to nepodařilo. Dobrý root, to je odkyt na Exakika. Wundr ho ještě trochu povytá. A ne, Wundr má ten důležitý kill. Tohle je mrtvá Kalista. Už ti problém dělá mainly Thalia a Heretics. Jeden kill na zpátek by teda měli, báze ubráněna. Ale zbytek asi hrát úplně nemůžeš. No a teoreticky jsi aspoň setupnul ten další fight s tím, že Exakik nemá summoner spell a dost taky ne. Ani Isma. To jsou flashe, který bys takhle mohl zneužít. Jenže. Jak se dospeš do té jungle? Jak se dostaneš na ty objektivy? Jak to vůbec můžeš hrát? Tady jenom jedna odpověď, a to je vzít to midem, napušovat až k těm křovým a zkusit to nemyslím takhle. Nemyslím si, že druhý drak za Barona je Worf pro Heretics. Ale Heretics vlastně si nemůžou vybírat. I naopak. Heretics si nemůžou vybírat, jdou pro draka, doufají, že SK Gaming jsou v tuhle chvíli už na Baronovi, že to takhle vytradují. A alespoň teda ta strategie je, že zkusíš ubránit ten Baron Power Push, což je nepravděpodobný. A on je vizouní, ale je relevant, ne? To snad ne. Sám to nezvládne, svoje tam není. Dokonce. Tak to je navíc. A ty nemáš informaci, že? Ty vlastně nejíš, co se děje, ty jenom doufáš to, a že tady je relevant sám. Ty, ale to je skoro nemožný tower defense. To je extrémně nemožný a nehratelný tower defense. 10 litrů. A teprve teď začíná powerplay. Nevím. Oh, a Jankos se na prokáze teda. Jankos je... Tak a tohle už by teda měla být dost hra. Dost brutálně. Tohle by měla být hra. A s tímhle killem to budou dva inhibitory. Otázka je, jak moc agresivně SK Gaming chtějí hrát, protože nemusí. Nemusí jít dál. Ale pokud chtějí, tak to samozřejmě zkusit můžou. Uvidíme, jak to bude vypadat. Perks ještě brání. Se svým azděrem už je na nějakých těch itemech, je docela silný. Ale proti dvou pušujícím linkách toho moc nevymyslíš. 20 vteřin do Jankose, to jsou ty dva inháče, botlane, fixnou Wundr. Patnáct vteřin. Čekáme na Marcina Jankovského, nejstaršího ze všech junglerů. A Jankos se stihne ještě respawnout pro to, aby to zažil další rotaci. Dvě minuty mají na to, aby SK prorvali ten spodek. Plaket je na třech. SK, jakmile bude na Rabadonu, tak bude ještě děsivější, ale pokud Perks najde Zoniu, tak se bavíme o tom, že Heretics už opravdu můžou
něco málo jako teoreticky kurvat, ale... Tohle je situace, kde máš být silnej, ale nechal se utéct moc daleko, jako tady hezky gaming vedou o příliš mnoho goldu. Playable by to být nemělo, 11 000 na stranu SK Gaming a dva inhibitory dole, tady už se chytáš jenom stébla trávy a doufáš, že tě to nějak zachrání, ale ta samozřejmě šance je velmi, velmi malá. To bude pod 1%, SK Gaming pushují botem. To určitě bude. A Wunder se snaží ještě nějak defovat. Zvědav, tam přijde zase nějaká ta obracečka od Niskyho, protože ten damage tuhle chvíli už bude masivní. SK ví, že předtím udělali tu malou chybu, teď se nesmí úplně zaleknout a strach z neúspěchu tě nesmí oddálit od toho, aby si byl schopnej vyhranou hru dokončit. To je asi jediný, co teď za mě... Damage. Jako SK teď soupeří sami se sebou. A jsou jediní, kdo si tu hru můžou zkazit. Heretics tady fakt nic moc vymýšlet nemůžou. Jo, Heretics, hledají ten angle, předtím se jim to povedlo. Nemůžou úplně ani zblázat. Ale je to opatrní, Jankos. Nemůžou si jich ani nakoupit. Ale jsou ty ultimátky na to, aby si vyháněl svoje soupeře. Mezitím Irrelevant pushuje přes mid, bude brát Nexusový věž, na to musíš odpovídat. Tohle je mnohem důležitější než inhibitor. Irrelevant má jednu, vzal půlku druhé a Heretics jsou najednou v shambles. Ok, jedna Nexusová věž padá. SK, to je ono, oni vědí, že ta hra je kompletně v jejich rukou. 10 vteřin s Baronem, botlane už úplně nestíháš na tu powerplay. Ta hra je teda o něco delší, o dva Barony, nebo jako je to delší, ale SK Gaming právě si chtějí pojistit to, že tady neudělají žádnou velkou chybu. To se dá respektovat, dokonce nejspíš ani neukončí. S tímhle pushem nebo s Baronem tím už vůbec ne, ten už je pryč, Heretics stále brání. Ubránili svojí botlane SK Gaming. Tedy nejspíš za minutu a půl půjdou pro svýho draka? No, Nisky na full. A nebo že by to už ukončili. Trvá to, trvá to, SK Gaming se bojí chyby. Bojí se toho, teďka ale odřízávají Perkse, ten přeskočí a je v pohodě. Tady jsou ty kořeny ještě. Do Perkse, ten pohodí hráče má svůj Seekers. Je pořád dobrý pro Heretics. Perk musí ale flashnout, byl tam ještě Seismic Shot. A Heretics teda přežili, jak dlouho? 8 minut třeba? 9? 9 minut bídy a bolesti v 10káčkovém deficitu. Dobře, ale surely SK Gaming získají dalšího draka a dalšího barona. Tam je rozdíl minuta, tady si můžou zajistit oba objektivy. A Heretics budou mít dole oba inhibitory, minimálně na draka. To už musí být dostatek objektivů pro to, aby to SK Gaming zvládli. Honzo, no, surely. Je to vyhraná hra SK Gaming, ale problém je, že vyhraná už je posledních 12 minut. Jo, Rabec na stranu Niskyho, ten už teda má čtvrtý item a je obrovským problémem. Ale i s ním se nedaří. Ještě týmu SK Gaming má dva itemy rozestavěný, to je ještě horší. To je bolestivý. To je bolestivý a oba dva potřebuje, nebo minimálně jeden z nich v tuhle chvíli. Ta value hodil by se. Z těch komponentů je nízká. Drak ztratíš za soulu. 5 vteřin na ta soula už je garantovaná. Ztratíš soulu a teda doufáš v Barona? No možná doufáš v defování Barona, protože reálně. Je to hrozně těžký, ano, teďka vidíme, že Heretics využívají tenhle čas, kdy SK jsou na drakovi, aby získali nějakou kontrolu nad svojí džungli a z té samozřejmě potom se můžou vytáhnout k Baronovi a zkusit to hrát. Perk by mohl být na třech. Říkám, že mohl, protože má rozestavěno. Je na třech. Je tam buď stafa, takže ten damage build, tahle varianta, přistává Perksovi v inventáři. Plaket je taky relativně silný s tím Miliem na dvou. Takže... Jako možná, možná, ale furt by to nemělo být úplně hratelný. Ten klíčový hráč tady má být Irrelevant, který má 4 itemy proti Wunderovi, který je stále na dvou. Pokud Wunder udrží Irrelevanta na sidelince, tak ta goldová výhoda je furt děsivá, ale je to jenom 6. Jo, hlavně když ho udrží na sidelince, znamená to nejspíš, že ti padá věž. Teďka Irrelevant je hodně vytažený, Perks tam chce spěchat. Ale to je pomalý, to je, OK, Perks pokračuje, Perks nemá flash. Nestíháš už toho Barona v tuhle chvíli. Perks ale má teleport. Tímhle si počítal, chtěl si k tomu ale kill. Jo, a teďka nemáš žádnou kontrolu, nemáš žádnou vizi. Ten kill nedostaneš a musíš zkusit. Teď to mělo být hotový. Double TP play, za kterých dostává poměrně hodně poškození, tady jsi vytažený. Double TP. Double TP a flip, tohle je poslední šance pro tým Heretics, ještě něco v téhle hře udělá. Ale musí popnout svoji Crash and Guard. Perks je poblíž.
Relevant běží do enemy báze, Janko splashuje. Bacha na Vundra. Vundr není úplně spatřen až teď tou kočičkou od Mňaukáje. A teďka jsou... A Perk s teleportem prčí bránit. Zase kupuješ minuty, jo? Jako ono... Ale pro co? Právě. Trvá to hodně dlouho. Irrelevant tady zemře za cenu Barona Nashora pro svůj tým. Ještě aby něco nevytradoval, to by mohla být tragédie. Má furt flash totiž. Jo, ale teďka přijde jedno kvěčko, druhý basic a tak Irrelevant zemře. To je jenom otázkou času. Jo, teď už asi 100%. Teď už by měl. Bylo to teda hodně obtížný. Raid boss, jak se sluší a patří, ale ubráněno jest. A minuta z Barona takhle nejspíš bude vyplýtvaná, protože Sky Gaming bez Irrelevanta nejsou tak silný. Tři otevřený inhibitory, takřka otevřený Nexus. Mm-hmm. Tehle už máš Infernal Soul, vedeš o desítku, Perk se teda na čtyřech, jo, s Flakedem. Ty z tu hru byl schopný tahat tak dlouho, až Azir a Varus jsou jako hrdinové. No, tak je otázka, že jo. Kdy hitneme ten cap itemovej? A kdy Heretics už nebudou ztrácet ty peníze, nebo nebudou zaustávat tolik. A Wunder samozřejmě ještě to chce 5 minut. Wunder by měl být v pohodě přes svůj Unstoppable. Ale nedostával damage. Elder Drake za 2 minuty 20. SK Gaming, jo. 2 minuty. Baron Buffu, to znamená, ale že by měli udržet ten tlak. I když SK tuhle hru pořád za mě mají v kapce, no tak teď už si nejsem tolik jistý. Ale jako nelíbí se mi, jak hrajou. Protože mi se mnohem víc líbí ta kompozice Heretics z těch pozdějších fází. A ano, ztrácíš peníze, ale máš podle mě výhodu. Heretics nemají mapu, to je ten problém. Uvidíme, co tenhle teamfight, ve kterém je to dost, který je ještě zachráněn na poslední chvíli. To se nemá úplně moc životu, ta Azir věž dělá svoje. Wunder dostává damage, ale Redemption to dohýluje zpátky. A to je výhra pro Heretics. Do toho Heretics dokázali dostat. To je výhra pro Heretics, to je lepší teamfight pro ně. A bráníš Barona. A SK Gaming tímhle brání Barona a navíc ho brání na půlce mapy. Oni jsou schopni vyhnat SK Gaming daleko od své báze, tím nejenom, že brání své inhibitory, ale zároveň reálně si připravuješ pozici na to, aby si mohl zkusit hrát toho Elder Draka. Teďka dostáváme možná nápovědu v tom, že hrát ho můžeš. A tohle půjde nejspíš. Právě na to Eldrásky Gaming teďka asi zkusí zapušovat top lane, zapušovat mid lane, aby měli aspoň takhle tlak těch minionů, ale bez těch inhibitorů dole to není zas takový terno. A ta kompozice je silnější na straně Heretics, teďka může už si myslím, že jednoznačně. Může to být o jedné chybě v tuhle chvíli. To je taky pravda. A ty jsou lehčí na straně týmu Heretics. No a Janko se mrtvej, to okay. Je ta chyba. A to klidně může to být konec. A to je Elder, tohle by měl být Elder Drake. Jo, Drak je tam za 40 vteřin, jako se spawne zhruba na něj Flaket. Nisky se snaží rozhodnout, Flaket musí do fleše, Flaket by to neměl zvládnout, Flaket je minus, co Perks, to ten to musí to rád není sám, dobrý. Je pohozen a to je konec. Tohle by měl být konec. Jak zase, máme hru, ve které rozhodne takovejhle teamfight, SK Gaming vůbec nevěděli, jak by tohle hru ukončili, nebyli si jistí, ta kompozice už měla být 20 minut. Za backstage a plánovat do třetí hry. To už bychom měli být ve třetí hře. Místo, to už bychom měli být do toho sérii skoro. Ale přece jenom SK Gaming. Trestají tady tuhle chybu, tohle vytažení. Heretics opravdu museli hrát hodně na limity. Museli riskovat, museli dělat tyhle pohyby, aby se ještě drželi v té hře. A ta hra byla neprohratelná asi 15 minut a eventuálně se nám to tady potvrdilo. Heretics tedy budou muset otočit stav toho tempa ve třetí hře, protože tohle. Blesky Gaming, kteří vybojovali spoustu výhod ze začátku. Získali si draky, získali si peníze. Jediné, co si nezískali, byly grabové. Ale i tak trvalo to skoro 40 minut. Trvalo to hrozně dlouho. Tohle nebyla úplně nejlepší hra zase. Mně se nelíbí, hele, asi upřímně mi se nelíbí, jak hraje ani jeden tým. Mm-hmm. Ale je to vlastně asi to, co jsme čekali teda. Já jsem čekal, že se jeden tým zvedne a zlepší a bude to lepší, ale tohle je výsledek toho, jak oba týmy hrály doteď. Tohle absolutně odpovídá tomu, že se týmy nezlepšou, že mají nějaký svůj problém, nebo možná zlepšou, ale že ty problémy přetrvávají. A tohle je vlastně to surový, co jsme od týmu viděli
v tom porovnání spolu. Jo, jo, souhlasím s tím, že je to ta horší část obou týmů. Mm. Doufám, že se probudíme do té třetí hry a tam uvidíme to nejlepší z obou týmů, protože jeden z týmů tady prostě vypadne. Nevím, kdo měl side select do první mapy, ale vzhledem k tomu, že SK Gaming si nechali zvolili Blue, tak teoreticky Heretics můžou měnit stranu, nebo to necháme takhle zase, budeme skalovat, zase to bude Kalista into Kassante Azir. Uvidíme, jak to tedy bude vypadat. My si dáme krátkou pauzu po téhle 40 minutovce a za chvíli budeme zpátky.